Slavný francouzský filozof Denis Diderot prožil téměř celý svůj život v chudobě, ale vše se změnilo v roce 1765. Diderotovi bylo 52 let a jeho dcera se měla vdávat, ale nemohl si dovolit poskytnout věno. Navzdory nedostatku majetku bylo Diderotovo jméno dobře známé, protože byl spoluzakladatelem a spisovatelem encyklopedie, jedné z nejobsáhlejších encyklopedií té doby. Když se Kateřina Veliká, ruská císařovna, doslechla o Diderotových finančních problémech, nabídla mu, že od něj odkoupí jeho knihovnu za 1000 britských liber, což je přibližně hodnota 50 000 amerických dolarů za rok 2015. Najednou měl Diderot peněz nazbyt. Krátce po tomto šťastném prodeji získal Diderot nové šarlatové roucho. Tehdy se všechno pokazilo. Diderotův efekt. Diderotovo šarlatové roucho bylo krásné. Ve skutečnosti tak krásné, že si okamžitě všiml, jak nemístně to vypadalo, když byl obklopen zbytkem svého společného majetku. Podle jeho slov mezi jeho rouchem a zbytkem jeho věcí nebyla už žádná koordinace, žádná jednota, žádná krása. Filozof brzy pocítil nutkání koupit si nějaké nové věci, které by ladily s krásou jeho roucha. Vyměnil svůj starý koberec za nový z Damašku. Svůj domov si vyzdobil krásnými sochami a lepším kuchyňským stolem. Koupil si nové zrcadlo, které umístil nad plášť, a jeho slavněné křeslo bylo odsunuto do předsíně a nahrazeno koženým křeslem. Tyto reaktivní nákupy se staly známými jako Diderotův efekt. Diderotův efekt říká, že získání nového majetku často vytváří spirálu spotřeby, která vás vede k získávání dalších nových věcí. Výsledkem je, že nakonec kupujeme věci, které naše předchozí já nikdy nepotřebovalo, abychom se cítili šťastní nebo naplnění. Proč chceme věci, které nepotřebujeme? Jako mnoho jiných jsem se stal obětí Diderotova efektu. Uvedu příklad. Nedávno jsem si koupil nové auto a nakonec jsem si koupil všemožné další věci, které se do něj vejdou. Koupil jsem si měřič tlaku v pneumatikách, nabíječku na mobil do auta, extra deštník, lékárničku, kapesní nůž, baterku, nouzové deky a dokonce i nástroj na řezání bezpečnostních pásů. Dovolte mi podotknout, že jsem své předchozí auto vlastnil téměř 10 let a nikdy jsem neměl pocit, že by něco z výše uvedených věcí stálo za koupi. A přesto poté, co jsem dostal své nablýskané nové auto, jsem zjistil, že upadám do stejné spirály spotřeby jako Diderot. Podobné chování můžete zaznamenat v mnoha dalších oblastech života. Koupíte si nové šaty a teď musíte sehnat boty a náušnice, aby k nim ladily. Zakoupíte si členství v crossfitu a brzy budete platit za pěnové válečky, návleky na kolena, zábaly na zápěstí a paleo jídelní plány. Koupíte svému dítěti panenku a zjistíte, že kupujete více doplňků, než jste kdy věděli, že pro panenky existují. Koupíte si nový gauč a najednou pochybujete o uspořádání celého vašeho obývacího pokoje. Ty židle, ten konferenční stolek, ten koberec, všechno se musí koupit nové.
Život má přirozenou tendenci hromadit více. Zřídka se snažíme degradovat, zjednodušit, odstranit nebo snížit. Náš přirozený sklon je vždy hromadit, přidávat, upgradeovat a stavět výše. Slovy profesorky sociologie Juliette Shorové, tlak na modernizaci našeho inventáře věcí je neúprosně jednosměrný, vždy stoupající. Zvládnutí Diderotova efektu. Diderotův efekt nám říká, že náš život bude mít jen další věci, které se realisticky do něj budou snažit dostat, takže musíte pochopit, jak je léčit, eliminovat a soustředit se na věci, na kterých záleží. Snižte vystavení. Téměř každý návyk je iniciován spouštěčem nebo narážkou. Jedním z nejrychlejších způsobů, jak snížit sílu Diderotova efektu, je vyhnout se spouštěcím návykům, které jej způsobují. Odhlaste se z odběru komerčních e-mailů. Zavolejte do časopisů, které vám zasílají katalogy, a odhlaste se z jejich zasílání. Seznamte se s přáteli spíše v parku než v nákupním centru. Blokujte své oblíbené nákupní weby pomocí nástrojů, jako je Freedom. Kupujte položky, které vyhovují vašemu aktuálnímu systému. Nemusíte začínat od nuly pokaždé, když si koupíte něco nového. Když si kupujete nové oblečení, hledejte věci, které dobře ladí s vaším současným šatníkem. Když upgradeujete na novou elektroniku, pořiďte si věci, které pěkně hrají s vašimi současnými kousky, abyste se vyhnuli nákupu nových nabíječek, adaptérů nebo kabelů. Stanovte si limity, které si sami určíte. Žijte pečlivě omezený život vytvářením omezení, ve kterých můžete žít. Juliette Shore poskytuje skvělý příklad s tímto citátem. Představte si následující. Komunitní skupina ve vašem městě zorganizuje rodiče, aby podepsali závazek, že utratí maximálně $50 za sportovní boty pro jejich děti. Zaměstnanci denního centra péče, kteří se starají o vaše dítě, vyžadují limit $75 na útratu za narozeninové oslavy. Místní školní rada shromažďuje komunitní podporu pro přechod na školní uniformy. To přiměje 8% rodičů, aby souhlasili s omezením sledování televize svých dětí na maximálně 1 hodinu denně. Přáli byste si, aby se někdo ve vaší komunitě nebo ve škole vašich dětí ujal vedení v tomto nebo podobném úsilí? Myslím, že miliony amerických rodičů ano. Televize, boty, oblečení, narozeninové oslavy, sportovní uniformy. To jsou oblasti, kde se mnozí rodiče cítí pod tlakem, aby dovolili svým dětem konzumovat na úrovni, která překračuje to, co si myslí, že je nejlepší, co chtějí utratit nebo co si mohou pohodlně dovolit. Konec citátu. Kupujte jednu věc, druhou darujte. Pokaždé, když uděláte nový nákup, něco darujte. Pořídíte si novou televizi, starou dejte pryč, než abyste ji stěhovali do jiné místnosti. Cílem je zabránit růstu počtu položek. Vždy žijte svůj život tak, aby zahrnoval pouze věci, které vám přinášejí radost a štěstí. Vydržte 1 měsíc bez nákupu něčeho nového. Nedovolte si po dobu 1 měsíce kupovat žádné nové položky.
Namísto nákupu nové sekačky si ji půjčte od souseda. Kupte si novou košili spíše v sekáčích než v obchodním domě. Čím více se omezujeme, tím jsme vynalézavější. Opustit připoutanost k tomu chtít stále víc věcí. Nikdy nedosáhnete úrovně, kdy už nebudete chtít další věci. Vždy je na co upgradeovat. Pořídit si novou Hondu může upgradeovat na Mercedes. Pořídit si nový Mercedes můžete upgradeovat na Bentley. Pořídit si nové Bentley můžete upgradeovat na Ferrari. Přemýšleli jste o koupi soukromého letadla? Uvědomte si, že chtít více je jen možnost, kterou vám podsouvá vaše mysl, nikoli příkaz, který musíte následovat. Jak překonat sklon ke spotřebě? Naší přirozenou tendencí je spotřebovávat více, ne méně. Vzhledem k této tendenci věřím, že podniknutím aktivních kroků ke snížení proudu nezpochybnitelné spotřeby se náš život zlepšuje. Diderotovými slovy, ať vám můj příklad dá lekci. Chudoba má své svobody, bohatství má své překážky. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.